Přeju všem dobré ráno, jsem rád, že jste si přivstali, možná někteří ani nevylezli z postele, což je velká výhoda tohohle formátu v konferenci. Takže nebudeme zdržovat, ztratili jsme trošku času. Tereza Formanová se s námi bude bavit o tom, jak registrovat ochrannou známku. Jsme sice na Open konferenci, takže by se zdálo, že všechno je otevřený, tak proč řešit ochranné známky, ale možná si někteří vzpomenete, že komunikační síť Matrix má hlavního klienta, který se jmenoval Riot a právě narazili na problémy s ochrannou známkou a museli ho přejmenovat, takže roky to propagovali jako Riot a v tuto chvíli to přejmenovali na Element. Takže já zkusím předat slovo Tereze a ta nám k tomu už poví víc. Dobrý den, já všechny zdravím, omlouvám se za technické potíže, doufám, že už jsme je vyřešili, takže mě snad uslyšíte. Kdyby náhodou ne, tak prosím pište do chatu, abych věděla, že to nějak skončilo. V podstatě já bych chtěla vám dneska představit, jak zaregistrovat ochrannou známku, provést vás takovými základními kroky, na co nesmíte zapomenout, nebo na co není dobré zapomenout, abyste tu známku byli schopni úspěšně zaregistrovat. Já sama jsem advokátním koncipientem ve společnosti Sedláková Legal, která se zaměřuje hlavně na softwarové právo, ale také na právo duševního vlastnictví, do kterého ochranné známky patří. A také jsem zakladatelkou hnutí brněnské pobočky, hnutí Brno Legal Hackers. Je to celosvětové hnutí, které propojuje lidi, kteří se zajímají o právo a technologie. Řešíme zejména open sourceové licence, o kterých jsem mluvila loni, ale letos jsem si vybrala právě téma, které se může hodit zejména začínajícím podnikatelům, kteří už vyvinuli nějaký svůj produkt a chtějí ho uvést na trh, aby věděli, jakým způsobem chránit svůj název, název toho produktu. Takže můžeme asi na první slide, kde vám nejdříve řeknu, co to vlastně, jo, co nás čeká ještě, to jenom tak rychle proběhnu, abych se pak už mohla pustit do té ochranné známky. Řeknu vám, co to je ochranná známka, proč byste si ji vlastně měli registrovat, jestli je to pro vás významné, důležité, v čem vám to může být výhodou, a kde tu známku registrovat a u koho, u jakých úřadů se registruje, jakým způsobem ta známka může vypadat, protože existuje strašně moc typů ochranných známek a často si představíte nějaké grafické logo, ale nemusí to být jenom tohle. A potom vám taky řeknu, jaké jsou podmínky pro registraci, aby vám vůbec ten úřad zapsal tu známku. Pro jaké výrobky a služby se ta známka registruje, protože každá známka se vztahuje k nějakým výrobkům a službám. A je potřeba si sestavit seznam a ukážu vám, jak ho sestavit. A pak vám taky řeknu, co máte dělat pro to, aby vám tu přihlášku nezablokovala nějaká třetí osoba. A nakonec i co dělat s tou známkou po registraci, to znamená, jak ji chránit. Tak můžeme na druhý slajdík. A v podstatě začnu tím, co to je vlastně ochranná známka. Ochranná známka je zejména označení původu nějakého výrobku, služby, které říká a rozlišuje ten výrobek a službu od výrobku a služeb jiných podnikatelů. Takže jejím hlavním účelem je taková jako identifikační funkce. Když vidíte nějaký název, tak si řeknete, aha, tenhle software pochází od tohohle výrobce. Nebo tahle služba je od tohohle poskytovatele. Takže hlavní cíl té známky je odlišit výrobky a služby. Důležité je, že ta známka nemusí být jenom graficky vyjádřitelná. To dřív byl požadavek na ochranné známky. Zákon o ochranných známkách říká nějaké příklady toho, co může tvořit ochrannou známku. Říká, že to můžou být slova, jména, nějaké barvy, kresby, písmena, číslice, tvar výrobku, ale dneska i právě zvuky nebo jiná označení. A důležité je, aby ta označení byla schopná rozlišit ty výrobky a služby. To je podmínka pro tu registraci. Ale také je musí být možno vyjádřit v tom rejstříku tak, aby bylo možné přesně a jasně určit předmět té ochranné známky. To znamená, že to nemůže být něco nejasného, objektivně neurčitelného. Ta známka kromě toho
že umožňuje spotřebitelům rozlišit výrobky služby jednoho dodavatele od jiného, tak také nějakým způsobem garantuje určitou kvalitu. Ten spotřebitel očekává, že když si koupí výrobek stejné značky, takže bude mít stejnou kvalitu. Z pohledu těch majitelů ochranných známek je ochrana známka i investicí do jejich pověsti, můžou na ní budovat reklamu a odlišují se jí od konkurence a zároveň to pro ně představuje majetek, který lze poměrně snadno převádět, třeba na rozdíl od těch neregistrovaných označení. Liší se od patentu, to bych ráda jenom řekla, že patent je vlastně vynález, který je nějakým způsobem průmyslově využitelný, to je technické řešení. Ochranná známka naopak chrání název výrobku, produktu a design, jak tam mám další bod, tak je vlastně chrání vzhled výrobku. Někdy můžete mít ochrannou známku, která bude vypadat hodně podobně, protože některé tvary výrobků mohou být i ochrannou známkou, pokud podle nich spotřebitelé opravdu poznají, že ten výrobek patří k nějakému dodavateli výrobci, to znamená, že si je spojí. Tak, to je úplný ten úvod. Další slajdík. Proč tu ochrannou známku byste si měli registrovat? Ona pro vás představuje určitý té výlučné právo k tomu, abyste tu známku užívali a přednost časovou před osobami, které by si chtěly zaregistrovat podobnou nebo stejnou známku později. To znamená, vy máte nějaké právo přednosti. Ale v České republice jsou chráněna i neregistrovaná označení. To znamená, že i když užíváte nějaký název pro svůj produkt nebo software, službu, tak ona je chráněna taky. Ale je tam trošičku horší postavení v té vaší ochraně. To neregistrované označení může představovat jakoby důvod, proč byste mohli zablokovat cizí ochrannou známku, kterou někdo registruje do rejstříku a zároveň představuje možnost bránit se před nekalou soutěží. To znamená, když to podobné označení splní znaky nekalé soutěže podle občanského zákoníku, třeba když je tam nějaké nebezpečí záměny. Proč teda ochrannou známku, když je to chráněno i bez registrace? Výhoda tam je v tom, že budete mít přesně určené to datum, od kdy se ta známka objevila v rejstříku, o datum, kdy jste podali přihlášku, od které vám vzniká to právo přednosti. A nemusíte se s nikým přetahovat o to, kdo to začal používat dřív, což se někdy špatně dělá. Takže budete mít nějaké jasné datum. Taky se to může hodit v případě, že chcete vypustit nějaký produkt, už ho plánujete, ale víte, že ten release bude až třeba za půl roku a nechcete, aby vás někdo v té době předstihl. To znamená, že to, že si to dáte do rejstříku, i když to zatím ještě neužíváte, pro vás představuje velkou výhodu. Máte ochranu, i když ještě jste to označení nezačali užívat, protože ta neregistrovaná označení jsou chráněna teprve, když je opravdu užíváte. Také se s tou známkou lépe nakládá, dá se dobře převádět, dá se licencovat podobně jako software jiné osobě. A v některých státech Evropské unie, když byste uvažovali o tom, že váš produkt budete užívat v několika státech a nebo budete chtít evropskou ochranu, to si pak ještě řekneme, jaká je ta teritoriální ochrana, tak v některých státech to neregistrované označení chráněné není. Třeba ve Španělsku nebo v Estonsku, myslím, že na Maltě a ještě v docela dost velkém počtu dalších států, což taky může být případ mimo Evropu. A proto se vám právě může vyplatit tu ochrannou známku registrovat, právě když uvažujete o širším záběru, co se týče toho území. A ještě jedna věc, vydáváte tím, že dáte tu známku do rejstříku najevo ostatním, kteří si chtějí registrovat novou známku, to, že ji máte. Většinou se dělají rešerše na dostupnost před registrací nové známky, to vám potom ukážu. A tím, že ti ostatní uvidí vaši známku v rejstříku, tak budou vědět, že to s tou známkou myslíte vážně, a že je pro vás důležitá a že ji chráníte. Takže to jim dá najevo, že by neměli rozhodně se snažit zaregistrovat něco podobného nebo stejného. Tak. Další slajdík se týká toho, kde tu známku můžete chránit. Klienti často si myslí, že známku lze chránit po celém světě. Ono to sice jako teoreticky jde, ale není to zase tak jednoduché.
Máme nějaké národní známky. A tady jsem vám dala v podstatě logo Úřadu průmyslového vlastnictví, který registruje ochranné známky České republiky. Pak jsem tam dala UKIPO, což je úřad v Británii, nebo třeba úřad na Slovensku. Takže tady tyhle ty národní úřady duševního vlastnictví, nebo se jim taky říká úřady průmyslového vlastnictví, registrují ochranné známky na té národní úrovni a ty známky jsou potom chráněny na tom území. Existuje tam takzvaný princip teritoriality. Takže když máte známku zaregistrovanou v Česku, tak už není chráněná v Německu. Ale máme tady jednu možnost, která tento teritoriální omezení překonává. A to je známka Evropské unie. V podstatě tady platí takový princip jednotnosti. Vy si zaregistrujete ochrannou známku Evropské unie. Ta vám platí ve 28 státech, ještě pořád i v Británii, protože tam je nějaké přechodné období až do konce roku. A ona, jakoby můžete ji vymáhat ve všech těch státech, můžete ji chránit ve všech těch státech a můžete blokovat na základě národní přihlášky z členských států. Takže ona představuje jakoby výhodu v tady tom, že pokrývá větší území a je to jednoduchá registrace. A samozřejmě je to dražší oproti těm národním registracím. A pak je ještě jedna možnost, říká se tomu mezinárodní známka, která se registruje u úřadu duševního vlastnictví a světového, který sídlí v Ženevě, takzvané WIPO. A je to v podstatě založeno na mezinárodních úmluvách, kterých se účastní 123 zemí, ale neznamená to, že byste tak jako v Evropské unii měli tu ochranu jednotnou pro nějaký počet zemí. Tady to funguje tak, že vy podáte nejdříve přihlášku národní známky a potom si podáte tu přihlášku mezinárodní známky, která je založena na té národní a vyberete si tam, pro které státy byste chtěli označit tu známku a v ní je chránit. To znamená, že vy si vyberete třeba, chtěl bych to v USA, potom bych to chtěl v Rusku a ještě bych chtěl Austrálii. A tady tyhle ty tři státy si tam vyznačíte, zaplatíte nějaký poplatek tomu světovému úřadu a pak ještě dílčí poplatky těm jednotlivým úřadům, které si ale tu známku přezkoumávají sami a taky u nich běží doba pro napadení té známky, zablokování té známky pro vlastníky podobných známek. K tomu se ještě dostaneme. Tak. Teďka vám ukážu, jaké jsou typy ochranných známek, to je taková zábavnější část, protože nejčastěji znáte, teďka ukazuju tím červeným, doufám, že to vidíte, na Linux a Fedora, což jsou slovní ochranné známky, to je asi tak nejčastější, co si představíte, ale může to být i jenom grafická známka, nějaké logo, jako je třeba jablíčko od Apple, které každý jakoby pozná na základě toho, že to je jenom to jablko, tak víte, že to je Apple. Pak jsou kombinované známky. Dneska už se řadí mezi ty grafické v přihláškách a ty kombinují nějakým způsobem grafický a slovní prvek. Pak jsou známky, které můžou být tvořeny barvou a těch není moc, protože jsou tam poměrně vysoké nároky na to, aby vůbec tu barvu zaregistrovali. Většinou to musí být vymezeno pro úzce vymezené zboží. Třeba ta fialová, to je pro čokoládu Milka. A tady poznáte možná Red Bull v té barevné kombinaci, takže i barevné kombinace lze registrovat. Tady máme příklad ochranné známky ve 3D, takže trojrozměrné. Většinou jsou to nějaké obaly výrobků, může to být lahve, můžou to být nějaké třeba i lahvičky od parfému a tak dále, ale třeba i tvar vodní dýmky, když je velmi originální a ti spotřebitelé na základě něho poznají, od koho ten výrobek pochází. Pak tady mám notičky. Dříve nešlo registrovat zvuky, ale to se už změnilo, takže můžete zaregistrovat zvuk i jako nahrávku. Dříve se musel registrovat zvuk v podobě toho notového zápisu nebo takzvaného spektrogramu, který byl doprovázen tou zvukovou nahrávkou, protože tam byl požadavek na grafickou vyjádřitelnost toho označení. Chtěla jsem vám pustit tu zvukovou nahrávku, ale vzhledem k tomu, že jsme trošku zpoždění, tak si to pak můžete pustit sami, co jsem tam vybrala. Tady jsou ještě další typy ochranných známek. Máme tady známku hologramovou. Ona je trošku větší a byla i umístěna na výrobku, ale za účelem toho, abyste ji vůbec viděli, tak jsem vybrala jenom tu hlavní část. Tady to veliké, ty kolečka, to je známka pohybová. Lze ji jednak vyjádřit videem. Tam máte potom odkaz tady, takže si ho můžete pak spustit.
Ale známka pohybová vyjadřuje nějakou změnu pohybu. Může se to podat i graficky. To znamená, že tam je jednotlivý sled, jak se ty kolečka otáčejí. A pak jsou ještě multimediální známky, to jsou v podstatě videjka. Většinou musí to být nějakým způsobem krátké. Dost často to obsahuje i grafické vyjádření loga nebo názvu té společnosti. Tak, tady jsou ještě poslední typy ochranných známek, takzvaná poziční ochranná známka, která vyjadřuje umístění nějakého prvku na výrobku. To, co je tečkovaně na té botě, v podstatě není chráněno. Chráněno je umístění té žabičky na té botě. Dřív mělo takhle chráněno Adidas své pruhy, ale to se zrušilo, protože to nebylo dost distinktivní. Tady je vzorová, nebo ochranná známka tvořená vzorem. Tady v tom případě je to Burberry. A to je, myslím, za ty typy ochranných známek všechno. Existovaly i třeba ochranné známky, které byly jako vůně, ale z nějakých důvodů, že nejsou jasně a přesně vyjádřitelné a objektivně vnímatelné tím spotřebitelem zatím, protože nemáme přístroje, které by byly schopny reprodukovat vůně. Respektive my je máme, ale ještě nejsou všeobecně dostupné, nikdo je nepoužívá. Takže ještě z tohohle z toho důvodu nejsou registrovatelné, aspoň ne v Evropě. Tak teďka. Říkala jsem už na začátku, že každá známka je registrovaná pro určité výrobky a služby a vždycky se ta ochrana vztahuje na nějaké výrobky a služby. Z toho hlediska se i posuzuje ta známka při té registraci. Ty výrobky a služby jsou administrativně roztřízeny do takzvaného nízkého třídění. Je tam prostě 45 tříd, některé jsou na výrobky, některé jsou na služby a z těch do toho si musíte zařadit to, pro co ten váš produkt budete chtít. Třeba software je ve třídě 9, programování nebo vývoj webu, navrhování software je ve třídě 42, telekomunikační služby, poskytování infrastruktury k telekomunikacím. S tou infrastrukturou to je asi špatně, ale telekomunikační služby jsou ve třídě 38. To vám říkám jenom tak rychle, protože nestihneme asi úplně proklikat to TM class. Já vám teďka zkusím jenom rychle nazdílet obrazovku a ukázat vám aspoň, jak to vypadá. A tady mám TM class, vidíte to, doufám. Je to evropská databáze, která obsahuje harmonizovanou databázi. To je databáze, kterou schválily všechny členské státy Evropské unie a vytváříme na základě ní přihlášky evropských ochranných známek. Pokud by to v té harmonizované databázi nebylo, tak nemusíte zoufat. Já tady zadám třeba, doufám, že se mi to povede zadat, mně se to z nějakého důvodu dlouho načítá. Zkusím ještě jednu věc. Otevřít to znova. Jo, teďka už by to možná mohlo jít. Aha, ne, tak to nepůjde, protože mě to nejde dobře z tady toho prohlížeče. Nicméně tady, když zadáte software, do toho vyhledat klíčové slovo, tak vám to najde všechny možné software. Když tam zadáte mobilní aplikace, tak vám to najde, ve které třídě je ta mobilní aplikace. Tak, já se zase ukončím sdílení. Teď mi to cvaklo, takže snad se to opravdu sdílelo. Takže tady jste viděli jeden příklad, jak si ten seznam můžete sestavit. Důležité je, i kdybyste vybrali nějaký termín, které v té databázi nenajdete, aby byl přesný a jasný. Nesmí to být nějaké vágní, musí být jasné, co to zahrnuje. Další tady máte ještě odkaz, ten je nějaký builder těch seznamů, který poskytuje WIPO, ten se hodí zase pro mezinárodní ochranné známky. Tak. Co musíte udělat pro to, aby vám ta ochranná známka prošla u úřadu? To znamená, aby ji úřad zapsal. Úřad má povinnost zkoumat některé požadavky na ty ochranné známky sám od sebe. To znamená, že když by nesplňovala ta známka požadavky, tak je musí zamítnout. A nezáleží na tom, jestli jim to někdo navrhne, může někdo podat připomínky, ale musí to udělat sám od sebe. Takže musí prošetřit, jestli je ta známka zapsatelná.
nezapíše známky, které nelze jasně a přesně vyjádřit. To už jsem mluvila trošku o těch vůních, jo. Že to je zatím ještě nemáme nějakou možnost, jak to zachytit, tak aby to bylo objektivně rozeznatelné. Pak, když ta známka nemá rozlišovací způsobilost, to český úřad říká, ještě taky chybí určitá originalita, aby tu rozlišovací způsobilost měla. Ochranná známka většinou nemůže být tvořena nějakým jako jednotlivým písmenem nebo nějakým jednoduchým geometrickým tvarem nebo takovými obvyklými slovy, které jednak můžou naznačovat nějakou funkci anebo laudatorně jako vychvalovat to zboží. Takže když je to třeba eko, super, multi, flexi, ale taky třeba doménové koncovky, když budete mít třeba známku jablko.cz pro jablka, budete mít jako doménové jméno, tak tohle vám u český úřad nezaregistruje, protože to bude jednak popisné a jednak to nemá rozlišovací způsobilost. To CZ nedodá tu rozlišovací způsobilost. Za nějakých podmínek ano, tady tu překážku jde překonat. Můžete získat rozlišovací způsobilost užíváním, ale na to bych vám pak už doporučovala jako jít za právníkem, abyste to probrali, jestli máte dostatečné důkazy. To už je takové složitější. Známka by neměla být popisná. Třeba český úřad odmítl přihlášku ledová čokoláda nebo moravský bochník, kdy to vlastně popisuje nějaké jako třeba zeměpisné určení a co to je, nebo vyloženě jakoby popis toho výrobku. Známka se stala obvyklou v jazyce, takže nemusí to být jenom popisné, většinou to je i popisné, ale je to nějaké slovo, které je běžně používané, třeba express pro přepravu nebo web pro tvorbu webových stránek. Známka taky nesmí být v rozporu s dobrými mravy nebo veřejným pořádkem. Byly zamítnuty třeba známky Bin Laden. V Evropské unii byla zamítnuta známka Curve, přestože to jako v angličtině nemá žádný vulgární význam. Tak v některých jazycích právě Evropské unie má. A to byl ten problém. A v Česku byla zamítnuta známka Honítka. Další překážkou je, pro kterou vám úřad ten zápis zamítne, je, když je známka klamavá. Takže když třeba říkáte, že se ten výrobek jmenuje kuřecí šunková slanina a prodáváte pod tím zeleninu. Těch překážek je ještě více, jsou tam třeba i vlajky, jsou tam další věci, takže když budete registrovat tu známku, tak doporučuji otevřít. Stačí vám asi webovky EUIPA a tam už najdete, kde to máte hledat. Pak jsou ještě další překážky. Ty už neposuzuje úřad sám od sebe, musí mu je někdo navrhnout. A ta osoba, která může jakoby zablokovat přihlášku ochranné známky, je vlastník nějaké jiné známky, která je většinou podobná anebo stejná. A nebo musí být podobná nebo stejná. Může to udělat, pokud má to označení ten vlastník starší, to znamená, pokud má dřívější to datum priority. Takže ten starší má přednostní právo na tu známku a nikdo novější si nesmí zaregistrovat něco stejného nebo podobného. A teďka, pokud je to buď pro stejné výrobky a služby, nebo pro stejné a podobné výrobky a služby, a nebo dokonce i pro nepodobné výrobky a služby, za předpokladu, že má ten vlastník starší známky dobré jméno. Takže kdybyste si chtěli zaregistrovat třeba Linux pro něco, co jako úplně vyloženě nemají v seznamu výrobku a služeb a třeba to ani není už podobné, ale mohlo by tam vzniknout nějaké jako parazitování na pověsti a na tom jako dobrém jméně, které si ta známka vybudovala, tak to může být problém a může to být důvod pro podání námitek. Pak máme ještě, ještě jsem chtěla zmínit takovou věc, která je důležitá. Když registrujete ochrannou známku České republiky, tak vás může napadnout někdo, kdo buď vlastní ochrannou známku České republiky, nebo mezinárodní známku, která platí na území České republiky, která byla jakoby designována na to území v té mezinárodní přihlášce, anebo tu platí i ochranné známky EU. Takže když vy chcete registrovat v Česku, tak se musíte přesto dívat i na ochranné známky Evropské unie. Když ale registrujete ochrannou známku Evropské unie, tak vás zajímá jednak ochranné známky Evropské unie, ale zajímají vás také známky registrované ve všech jednotlivých státech Evropské unie, ve všech členských státech, protože i ta národní přihláška z toho konkrétního území je na území Evropské unie. Další možností
co lze zablokovat, je, když jste autorem autorského díla, které je v tom známce použito. A nebo když jste vlastník nějakého jiného práva průmyslového vlastnictví, třeba k designu. Co je důležité, abyste se tomu vyhli, abyste měli jistotu, že vám tu známku někdo nezablokuje. Je potřeba si udělat rešerši na dostupnost té ochranné známky. Tu můžete udělat, jednak můžete jít za právníkem, který má třeba i nějaké placené databáze, který vám ji udělá, ale můžete to zkusit i sami. A teprve když najdete třeba nějakou rizikovou podobnost, tak to probrat s někým, kdo se tím zabývá. A tu rešerži vám doporučuji dělat jakoby v registrech ochranných známek, které tady máte vyjmenované. Bohužel už časově asi nestíhám vám je všechny ukázat. A chtěla jsem vám ukázat i jeden search, ale možná, že bychom na to někdy mohli udělat speciální přednášku jenom na to, jak dělat tu rešerži. Ale kromě toho, co najdete v registrech ochranných známek, které se týkají toho vašeho území, je ještě potřeba se dívat na další věci. Na další názvy, která můžou být jako překážkou. Jak jsem říkala na začátku, i to neregistrované označení je důvodem pro to, aby někdo podal námitky, pokud ho používá jako dříve, začal používat dříve. Takže je potřeba se dívat i na nějaké obchodní rejstříky, doménová jména, na internet a sociální média. Ale s těma doménovými jménama je tam jedna potíž. Aby nedošlo k domain name frontrunningu, je potřeba si tu doménu zaregistrovat hnedka, jak se na ní podíváte. Takže když zjistíte, že je volná, tak to hnedka registrujte. Ideálně možná poté, co uděláte jako prvotní rešerši v těch databázích ochranných známek, protože ty úřady na rozdíl od těch registrátorů nikomu nedávají informace o tom, co kdo hledal. Takže je bezpečné si to první proklepnout v těch databázích a když zjistíte, že někdo tu ochrannou známku nemá, tak hnedka registrovat doménu. A ještě dřív, než podáte tu přihlášku ochranné známky, až po té rešerši v podstatě. Tak. A čas se nám nachýlil ke konci. Nevím, jestli máme ještě aspoň minutku, že bych dokončila poslední dva slajdíky. Prosím moderátora, jestli mi dá vědět. Máme asi do 3/4, takže ještě určitě 10 minut na... Tak to je skvělé. Já jsem si myslela, že máme jenom čistě půl hodinky a měla jsem strach, že právě to zpoždění nám sebere ty poslední slajdy. Ale jestli jo, tak je to skvělý, jestli máme až do 3/4. Tak já vám ještě řeknu ten zbytek příběhu ochranné známky. Když budete podávat tu přihlášku, už jste v podstatě si zkontrolovali, mám tam pro vás i checklist potom, abyste si to pak mohli všechno projet, takže nemějte strach, to je takové zhrnutí. Ale budete vyplňovat formulář úřadu. Jde to elektronicky. Hlavně u EUIPA je to úplně jednoduché. Nemusíte na to mít žádné elektronické podpisy a můžete si to podat sami. Ale je potřeba zvážit všechny ty kroky předtím. Jestli mi to zapíšou, jestli to není popisné, jestli to má rozlišovací způsobilost. Je potřeba zjistit, jestli mi to někdo nezablokuje, takže si udělat tu rešerži. Musíte se rozhodnout, jaký typ známky chcete, jestli chcete slovní, anebo jestli chcete grafické logo. Může záležet i na tom, jak moc má ta známka jako je distinktivní. To si zase můžeme říct na nějaké jako rozsáhlejší přednášce. A taky mít ten seznam výrobků a služeb tak sestavený. Když už máte tyhle ty všechny věci, tak to můžete vyplnit. Dokonce i ten úřad průmyslového vlastnictví v Česku má elektronický formulář, ale tam je jedna nevýhoda. Jako dá se to podat datovou schránkou, pokud ji máte. Můžete to podat s elektronickým uznávaným podpisem. Ale když to podáte bez toho elektronického podpisu, který má náležitou formu, tak potom musíte do 5 dní doložit originál, což jako není úplně praktické. Takže dost často za klienty tyhle známky podáváme my, máme datovou schránku. Co ještě musíte udělat, aby vám úřad tu známku vůbec jako se jí začal zabývat? Musíte zaplatit správní poplatek. Ty správní poplatky se liší podle toho, jakou známku chcete. Vždycky je potřeba si kontrolovat, když máte národní, tak pro ten konkrétní daný stát, protože je to v každém státě jiné. V Česku je to 5 000 za první 3 třídy výrobku a služeb a plus 500 za každou další. V EU je to trošku dražší, je to jasné, je to ochrana pro 28 států. Tam je ta první třída za 850 euro plus druhá za 50 a každá další už za 150, takže tam si to můžete vypočítat.
U té mezinárodní známky, kterou registruje WIPO, tam je to ještě složitější. Ty dvě čísla 653 a 903 jsou podle toho, jakou máte ochrannou známku. Ta 653 je za černobílou a 903 je za barevnou. A k tomu, tohle je základní poplatek. K tomu ještě, kromě toho, platíte tomu úřadu, který přeposílá tu známku. Vy první musíte podat národní přihlášku nebo EUčko a teprve potom můžete podat tu mezinárodní. A ten úřad si naúčtuje něco za to, že tu přepošle tu přihlášku. U EUIPA je to 300 euro. A potom ještě, kromě toho, vybíráte ty státy, pro které tu mezinárodní známku chcete. Takže se tam připlácí buď 100 švýcarských franků za tu jednotnou zemi, ale je hromada zemí, které mají ten poplatek vyšší. Třeba USA, Austrálie, anebo Evropská unie, když jdete z jiného státu, ale pro vás to většinou není zase tak relevantní. Většina lidí z Evropské unie si registruje už rovnou tu evropskou známku. Jak to zjistit, kolik to teda bude stát, když chcete tu mezinárodní přihlášku? Je nejlepší se mrknout na stránky WIPO, dala jsem vám tam odkaz, a vypočítat si ten poplatek prostřednictvím kalkulátoru poplatků. Tak, ještě máme pořád malou chvíli, takže co teďka se děje po tom, co podáte tu přihlášku? V podstatě tady jsem vybrala linii nebo grafík EUIPA, jak jde ta přihláška v EUIPu. Doufám, že to dobře vidíte, že je to šedé. Tak nejdříve podáte tu přihlášku, potom úřad ji prozkoumává, takže zkoumá, jestli máte správně ty výrobky a služby, jestli nemáte nějakou chybu v označení vlastníka té známky, jestli taky zkoumá ty absolutní překážky, to znamená, jestli ta známka není popisná a tak dále. Když zjistí, že tohle všechno je OK, tak vám tu přihlášku zveřejní a od té chvíle, kdy to zveřejní, běží takzvaná námitková lhůta. Ta trvá 3 měsíce a to je právě prostor pro to, aby někdo zablokoval tu známku, pokud má to starší označení, které je podobné nebo stejné. Takže po těch 3 měsících, když vám někdo námitky nepodá, tak většinou už docela brzo potom vám je ta známka zapsána. Vidíte, že tady není moc dlouhý časový úsek, ale je zveřejněna a zase zveřejní si to, že byla zapsána. A pořád je v té databázi, to je v podstatě od toho okamžiku, kdy tu známku podáte, tak hodinu potom už to jako bude v té databázi většinou v Evropské unii i v České republice. A no, v České republice možná trošku díl, tam je to možná den, ale v Evropské unii je to opravdu strašně rychlé. A potom vám běží jakoby doba té ochrany až do konce platnosti. A pak si ještě řekneme, jak tu známku obnovit. Když někdo podá ty námitky, tak se to většinou zpozdí, probíhá námitkové řízení. U EUIPA je jakoby tam povinná lhůta pro to, aby se strany dohodly, takzvaná cooling off period, které můžete využít a můžete s někým se snažit uzavřít koexistenční dohodu, třeba když je tam nějaký prostor. Podniká hlavně v nějakém jiném státě, Česká republika ho nezajímá, nikdy nebude zajímat, třeba když je z Evropské unie, tak řekne OK, uzavřu s váma koexistenční dohodu, dokud to budete užívat jenom v České republice, jsem s tím OK, nevadí mi to, ale musíte dodržovat tu dohodu. To znamená, že nepůjdete do jiných států a nebudete tu známku používat jinde. A nebo se s váma může dohodnout. Já mám tyhle výrobky a služby, vy máte podobný, ale ve skutečnosti ten software, který používáme, je každý zaměřený na něco jiného. Takže já to tam nechám tak a vy si napište, na co přesně to bude. Zavážete se, že to nebudete používat na to, co používám já. A jako budeme se vzájemně tolerovat tady tím způsobem. To jsou ty koexistenční dohody. Takže to, že vám někdo podá námitky, ještě nemusí být úplná tragédie. Jde to nějakým způsobem vyřešit. Někdy to nejde vyřešit, záleží, jak moc se prosazuje ten vlastník té starší známky. Tak. A já jdu na další slajdík ještě, kde mám v podstatě obvyklá doba ochrany té známky trvá 10 let.
Potom to můžete obnovit tím, že podáte včas návrh na obnovu. Je to většinou do okamžiku, kdy ta známka jakoby vyprší, do toho okamžiku máte podat, ale pak máte ještě nějaký půl rok, většinou 6 měsíců, kdy máte ještě nějakou grace period, ve které to můžete prodloužit. Když to nezvládnete, nestihnete, tak vám ta známka už jako skončí a musíte si podat novou známku. Když byste na to rok zapomněli, tak musíte podávat novou přihlášku úplně. A zase tam jede celé to řízení znova. Pak kromě toho, že máte tu známku chráněnou, co to pro vás znamená? Vy si ji musíte aktivně hlídat, musíte sledovat, jestli někdo nepodal přihlášku podobné známky. Buď to funguje přes nějakou placenou službu, existují softwary, které vám hlásí ty známky. To je takové nejpohodlnější, něco to stojí, ale nejsou to tak strašné náklady, aspoň ne třeba pro Českou republiku. Můžete si taky nastavit upozornění v těch databázích, když se do nich přihlásíte, jak rešeršní databáze u PVčka, tak EUIPO. A nebo taky tím, že budete sledovat konkurenci, to je důležité z hlediska těch známek, které nejsou zapsané. To znamená, když budete sledovat sociální média svého konkurenta a vědět, jaké produkty vypouští jako jak se jmenují, tak budete to mít více pod kontrolou. A potom, co můžete sami dělat, když zjistíte, že někdo tu podobnou známku nebo stejnou má a nechal si ji buď zapsat. Když si ji nechal zapsat, tak můžete podat ty námitky ve té 3měsíční lhůtě, jak jsem to tam říkala. Když to nestihnete v té 3měsíční lhůtě a zjistíte to později, tak ještě to neznamená tragédii a můžete podat návrh na neplatnost, který je dražší, ale můžete ho využít. A potom, když jde o tu neregistrovanou známku, někdo to prostě začne používat, ale neregistruje to, tak můžete podat žalobu. Tak, tady je moje shrnutí, checklist pro registraci. A ještě to zkusím teda shrnout. Vyberete si označení, jaké chcete, jak ta známka bude vypadat, jaký bude mít typ, jestli chcete slovní, nebo 3D, nebo zvukovou. Vyberete si území, kde to chcete registrovat. To znamená, jestli to chci v národním státě jednom, nebo v Evropské unii, nebo v nějakých jiných jako konkrétně vymezených státech. Pro které výrobky a služby chci tu známku registrovat, to můžete si to rozmyslet předem a třeba, když uděláte tu rešerži, někdy vám z toho vyplyne, jak jsem říkala, ta koexistenční dohoda a možnost nějakým způsobem specifikovat tu známku. Ale nikdy nemůžete ten seznam výrobků a služeb rozšířit. Nejde ho doplnit. Když byste chtěli doplnit později, tak musíte podat novou přihlášku. Takže si to dobře rozmyslete předem. Absolutní překážky zápisnosti, to znamená to, na základě čeho vám známku zamítne úřad. Když máte nějaký popisný název, tak zkuste i probrat s někým, kdo se tím zabývá, jestli je to opravdu jako zapsatelné, jestli to nebude zbytečná investice. Někdy třeba u toho českého úřadu se to může vyplatit risknout, u evropského už ne, tam už jsou vyšší náklady, ale záleží na vás. Potom zase relativní překážky, to znamená, kdy vám může zablokovat vlastník z nějaké té starší známky nebo staršího oprávnění vaši známku. Proto si děláme tu rešerži na dostupnost, aby jsme věděli, jaké je riziko, že nám někdo ty námitky podá. On je nemusí vždycky podat. A tam je vždycky otázka, jak moc je agresivní na tom trhu, jak moc si vymáhá ty svoje práva a chrání. Někteří tu svoji známku třeba nesledují, takže na tu vaši nepřijdou. Ale to neznamená, jako, že se nemůže něco stát do budoucna. Vždycky to chce zvážit rizika, jestli do toho jdete, nejdete, jestli tu investici jste ochotní riskovat, anebo ne. Pak rozmyslete si tu údaje pro přihlášku, kdo bude vlastníkem, jak bude vypadat logo, jsou tam nějaké technické požadavky třeba na EUIPu, jakou má mít velikost grafické logo, takže na to klidně mrkněte na těch stránkách, co se vám tam dávala odkaz. Zaplacení správních poplatků, ty úřady vás, aspoň ten český vás nebude vyzývat, takže když to nezaplatíte do měsíce, ty správní poplatky, tak ta známka vám prostě jako zanikne vám to právo přednosti a nebudete z toho mít nic. Což jako nemusí být vždycky špatně, někdy se to dá využít. Třeba jeden klient se rozhodl změnit logo v průběhu. Tu známku už většinou jako přihlášku nezměníte, ale on to ještě nezaplatil, takže jsme to nechali umřít a podali jsme novou přihlášku s tím správným logem, které si změnil mezi tím. Důležité je, abyste tu známku potom nějakým způsobem sledovali, hlídali,
A abyste nezapomněli obnovit, pokud budete pokračovat chtít i dát dalších 10 let. Tak. Myslím si, že jsme to tak akorát stihli. Moc děkuji za pozornost a plánuju určitě, protože co jsme dneska nestihli a je mi to moc líto, ale nebyl na to už prostor, tak je rešerže, jak se dělá ta rešerže. A proto bych vás asi chtěla pozvat k nějakému budoucímu semináři nebo workshopu Legal Hackers, Brno Legal Hackers, protože už delší dobu plánuju něco takového. Ono, ty rešerže se lépe ukazují, kdy jako v přítomnosti, ale už přemýšlím i, že uděláme nějakou online prostě. Takže kdybyste se chtěli zúčastnit, lajkněte nás na Facebooku, tam máte a máte tady, jak se tomu říká, kód, QR kód, takže si nás můžete lajknout, tak jestli se vám přednáška líbila a kdybyste chtěli se potom zúčastnit nějaké navazující, kdy to vezmeme víc dopodrobna a ukážeme si i tu rešerži, tak jste moc vítáni. Kdybyste potřebovali poradit s nějakou konkrétní známkou ode mě jako od právníka, tak se určitě na mě můžete obrátit. Zasedláková Legal, tady tímhle s tím se zabýváme a podáváme i námitky pro klienty, to vám nedoporučuju, abyste to podávali sami, na to už je potřeba trošku hlubší znalost těch předpisů, ale určitě, kdybyste potřebovali s něčím takovým pomoc, tak jsem k dispozici. Tak vám moc děkuju a jestli jsou ještě nějaké dotazy. Já do toho vstoupím, taky moc děkujeme, ale vzhledem času už na to nebude prostor, ať připravíme další přednášející. Dobře. Takže dotazy jedině přes e-mail. Jo, tak já je vyřeším přes e-mail, tak prosím ty, co mi poslali dotazy, jestli budu mít kontakt, tak já je zodpovím e-mailem, to je skvělé. Tak jo, děkujeme moc a budeme pokračovat za 15 minut. Díky, nashledanou. Nashledanou.